nevím. Takže já vás opět vítám z Nákladní ulice. Je to už vlastně asi třetí video v této ulici. Teda doufám, protože nahrávám to přes data. A to není jak Wi-Fi, víte, že ty data se nahrávají, jak se nahrávají. Jsem celku zklamán, protože před 20 lety tady bych tuhle dobu stálo děvek. Teď jsem potkal sotva jednu. A dle mých informací a zkušeností vím, že v 21. století od roku 2005 jsou tady jevky většinou po 6. večer až 11. večer. To tady vypadá stejně, jak to vypadalo v 90. letech. Jo? Tady v 90. letech, říkám, na každém rohu byla hoši. No, není to pravda. A dneska až po 12. večer. Samozřejmě já cestuju za paní Jaruškou. Rozhodl jsem se, že tomu pěšo jako 55-letý člověk, který vlastně se chce taky projít a ne furt jenom jezdit autem, busmenem a hoverboardem, ale projít se taky trošku pěšo. Jo, teď tady půjdu takovým tunelem. Já tomu říkám tunel smrti. Což je vlastně nesplná věc. Vidíte, a v dnešní době tady jezdí třeba mameni s kočárkama. Což tady opravdu v 91. roku nebylo. Tady byly jenom šlapky a pasáci a dýveři. Nic jiného, jo? Což je určitě důležité vzít na konec začátek. Teď už jsem vlastně skoro trénovaný, jak už je háka. Tímto končím toto video.